Poďme sa ešte spätne pozrieť na to, čo ste rozprávali, kam sa chystáte. Je to teda najnebezpečnejšia výzva, akú máte pred sebou. Tak povedzte nám ešte niečo o tom, aké máte plány, ako to prebieha tá príprava. Tak áno, je to moja najnebezpečnejšia výprava, ktorú mám v pláne. Jedná sa o Darien Gap, ako som spomínal. Mm-hmm. Je to pohorie medzi Panamou a Kolumbiou. A tam nie len, že vás môžu zabiť hady, pavúci, komáre, hmyz alebo proste čokoľvek, tak vás tam asi tak najčastejšie zabijú drogové kartely, keďže tam sa vo veľkom pestuje kokain. Ty si hraješ na moc veľkýho frajera, kámo. A ako náhle vidia bielého gringa, tak proste streľajú, nepýtajú sa. A to chcem ešte s troma Čechmi, Michalom Červeným, Vítkem a ešte s jedným vlastne to chceme celé prejsť pešo a tým pádom sa stať vlastne prvými Čechmi a Slovákom v histórii, ktorí tento úsek vlastne prejdú pešo. Na co ty si hraješ? Kto ty si? Co ty si za gangstra? Je to pochod džunglou a pralesom asi tak 200 kilometrov. Tak držím vám palce na vašich cestách, nech sa vám darí a nech sa teda v bezpečí vrátite naspäť na Slovensko. Ďakujem vám veľmi pekne. Dovidenia. A moja cesta, ja vlastne cestujem bez peňazí. Celú dobu cestujem bez peňazí s tým, že sa snažím ľuďom poukázať, že sa to dá aj inak, to je jedna vec. A za druhé, že človek nemusí až tak lupieť na tom materiálnom živote. A na tom, že proste peniaze sú číslo jedna v živote. To určite podľa mňa nie sú. Myslím si, že 1000 eur není až tak veľká čiastka. Pro mňa je málo 1000 korún. Osmievajte sa, majte úsmev na perách a som chodúši. Majte sa krásne. Ahoj. Takže zdarec, sranec, zdravím všechny cestovatele. Vítam vás u nového dílu. Respektive u prvního pilotního dílu pořadu Cestofilcky. Jak jsem říkal, mým velkým vzorem je Jaromír Soukup a jednou bych chtěl mít tolik pořadů jako on, takže na tom pečlivě pracuju. Tenhle pořad je velmi zajímavý, aspoň si myslím, že bude velmi zajímavý. Možná si říkáte, co to jsou ty Cestofilcky, co to vlastně je. Já tady to zkoumám už pár let, tento fenomén, dalo by se říct. A jako běžný veřejnosti bych to nějak přirovnal něco, jako teď se to zrovna hodí v tuhle dobu, když tu je ten virus, jehož jméno se na internetu nesmí vyslovit, tak ono to je vlastně hodně podobný. Velmi mnoho lidí, kteří cestují a nějak to prezentují nebo neprezentují, trpí touhle chorobou. A tato choroba má různý symptomy. Je to fakt hodně rozsáhlý, já na tom jako pracuji dlouho, ale vlastně všechno to je ještě ve fázi nějakého vývoje, takže nepovažuji se za odborníka a možná jsem taky trošku chycený. To je právě proto to přirovnávám k tomuhle viru, protože vlastně někdy může mít příznaky celkem jako mírný a je to úplně v pohodě a někoho to prostě semele. A jak říkám, já to zkoumám vlastně na různých lidech, ono to má i víc, v podstatě asi víc druhů cestofilcek a celkově je to složitá oblast, takže já bych to chtěl jenom tak zhrnout. Samozřejmě můžete se mnou v komentářích diskutovat. Všichni jsme tady otevřený, je to vlastně ještě neprobádaná oblast. Ale vlastně se jedná o to, že lidi vlastně cestování díky tomu nevyužívají vůbec dobře a já nevím. Nevím, abych to radši snadno popsal, ale ukážeme si to na těch jednotlivých příkladech. Dneska se budeme bavit o cestování bez peněz. Vždycky vyberu nějakou ukázkovou cestofilockou, ale chtěl bych to vzít i jako obecně a filozoficky a rozjet třeba nějakou diskuzi, vaše názory. Jak říkám, já možná jsem taky trošku chycený, ale je to stejný asi jako s kokotismem. Pokud si kokot uvědomí, že je kokot, tak už má vlastně napůl vyhráno, může se léčit a vlastně to dokazuje, že už až takový kokot není. A s cestofilckama to je podobný. Pokud někdo jako má nějakou sebekritiku a dokáže, jako uvědomí si, že možná fakt chytil tu cestofilcku, budeme to nazývat takhle, já nevím, ještě můžeme tomu přijít na nějaký latinský název, ale prozatím to stačí. Ono to jsou taky malinký částice, které vlastně se dostanou vám do těla a z vás se pak stane cestofilcka. A všímám si toho na internetech a celkově i jako v realitě, že takových problematických lidí je dost. A jak říkám, je to celkem komplikovaná věc. Takže dneska mě bude provázet tímto pořadem zelený čaj. Dejte si taky něco na klídek. A nevím, co máte rádi, jestli ředidlo nebo čajík. Je to čistě na vás.
Voní hezky. Dávám třeba jeden příklad, kterýho jsem si všiml zrovna teď nedávno. Pozoroval jsem takovýho týpka, jmenuje se Honza na cestě, říkal jsem si, ty vole, to není cestofilska, ten má celkem dobrý příspěvky. A šel pěšky, tuším, že z Kolumbie až do Chile. Všechno pěšky, s příspěvkama si celkem vyhrál. A ty vole, to je, a kurva, mám to tady. Teď vám přečtu, jaký byl jeho jeden z posledních příspěvků, který už smazal. To je taky další jakoby ukázkový jev cestofilce, že když někdo s nima nesouhlasí, nebo má s nima nějaký problém, tak často blokují lidi na sociálních sítích, nebo mažují jejich komentáře, nebo totálně blokují. I když jim píšete třeba slušně, já to jako moc nedělám ty diskuze, ale vlastně dostal jsem tady ty informace od dalších spolupracovníků, co na mě se mnou pracují. Je to pravda. Prostě normálně, jak řeknete něco, jenom co se jim trošku nelíbí, nebo co by je mohlo trošku schodit před veřejností, tak vám to smažou. Jo. Ale jak říkám, Honza na cestě na mě působil dobře a teď vám přečtu, co napsal. Tak tohle je prosím pěkně pomoc naší vlády občanům, kteří uvízli v Chile. Let za téměř trojnásobek standardní ceny v době krize, kdy vláda navyšuje schodek rozpočtu na 200 miliard korun, není schopna poslat jedno zasrané letadlo. Neměl bych nic proti normální ceně. Ale tohle je k zblití. Keci, že je možnost letu přes Kanadu a Brazílii jsou opravdu úžasné. Moc bych přál těm chytrákům, kteří tohle napsali, komunikovat v této době s aerolinkami. Lety a letenky jsou absolutně bez záruky, velice často s přestupy v zasaženém Španělsku či Anglii. Bravo, moc díky za vaši pomoc, ministerstvo zahraniční věci České republiky. Bla, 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 ministr zahraničí. Takže a Andrej Babiš. Jako já taky vládu nemám rád, ale tohle to je, ty vole, představte si, že si jdete pěšky přes celou Jižní Ameriku a pak jste nasraný, že vám jako nepošle vláda soukromý letadlo, jako za počas, že jste to zvládli, nebo já nevím, ale si stěžuje na vládu, že mu neposle letadlo. Si kup sám letenku, ne? A oni mu nabídli normálně ještě let za 800 euro a jemu to přijde, že to je jako kurevsky předražený v dnešní době. Když po celý světě jsou lidi rozesetý a jsou rádi, kdyby se mohli dostat klidně ty vole za víc prostě. Ta letenka je relativně normální. Za mnou, když letěli kolegové v sezóně do Patagonie, tak platili úplně to samý prostě. Téměř 2000 dolarů, nebo já nevím kolik, ale ta letenka není nějak kurevsky předražená. I kdyby, není prostě. A i kdyby byla, měláš tam normální lety, který si můžeš sehnat a ty bulíš, ty vole, že vláda má schodek a že ti nezaplatila letenku, tak tohle to mi přijde jako trošku cestofilkovství, jo? A ještě tam takhle na ně nadávat. Já třeba vládu taky rád nemám, ale nebudu na ní nadávat, jakože mi nekoupila letenku. Jsem si ji taky musel koupit sám. Samozřejmě jsem taky trošku cestofilcka třeba, že mi tady přispívají některý lidi občas, ale na letenku jsem v životě nesomroval a trošku už jsem toho prolítal, no. Tak to jenom tady, protože ten působil fakt sympaticky, nebo sympaticky, ty příspěvky se mi líbily. Dobře, a teď se můžeme dostat teda plynule k tomu, co je téma tohohle pořadu, a to je cestování bez peněz. Vždycky si dám někoho, kdo mě nasral, takhle do tohohle pořadu, takže kdo mě nasral. Nevím, jak se jmenuje, jestli Jaroslav Staník, Jaroslav Johnny Staník. Já jsem si ho všiml někdy před pár lety, že je zaseklej prostě v Chicagu a že má cestu kolem světa stopem. Říkám si, to je asi celkem jako magor. Ale neměl jsem na ně žádný jako názor. No a shodou okolností, on má tady slepýho bráchu, kousek vedle mě vlastně. A pozval mě do svého rádia Imigrant, jako jestli nepůjdu udělat s ním rozhovor. Tak jsem s ním šel udělat rozhovor, respektive jsme se sešli v hospodě, normálně mi zaplatil účet, ty bylo docela za hodně peněz. Tekilu, to ti děkuju. Pokecali jsme a říkám si, ty bylo to docela v pohodě týpek, takový jako dost ukecaný, je vidět, že si dost vymýšlí. Ale působí jako dobrý magor, jako. Pěkně jsme podrbali všechny tady ty cestofilsky právě. A pak jsem zjistil, že on je úplně že je ještě větší cestofilska než to, co jsme drbali. Že jim všem leze do prdele a píše jim, jaký jsou borci a přede mnou říká, že jsou to pičusové. To třeba já nedělám, já prostě co říkám, tak to říkám. A to mi právě vadí tady na těch lidech celkově, abych zase ještě k tomu úvodu. Že tady nejenom mezi cestovatelema, ale vládne taková hrozná faleš a ty lidi jsou neupřímní a navzájem si říkají, jak jsou všichni skvělí, všichni se smějou do ksichtu, ale vlastně potom si to jako úplně nemyslej. A nejsou schopní prostě zvládat tu kritiku, jako. To neznamená, že někomu řekneš, že ty jsi úplný čurák, ale řekneš mu třeba, hele, ty jsi úplný čurák, protože tohle a tohle a tohle se mi nelíbí na tobě, čau, jsi prostě šašek, ahoj. A to mi trošku tady na té české cestovatelské scéně chybí. Tím neříkám, bude tu spousty zajímavých lidí, který třeba já ani neznám. A já přiznávám, že já jsem taky kokot a já jsem se tím nikdy netajil.
Tož mám vlastně dobrý, protože když mě lidi hejtují, tak já řeknu děkuju, já jsem fakt kokot. Ale dobře. Takže jsem udělal to rozhovor pro Radio Imigrant, klidně vám to dám do popisku, jestli ho najdu. A říkám si, jako v pohodě, pozval mě pak ještě domů, tam jsem dělal ten rozhovor u svého bratra. No a tak nějak jsme se dostali k tomu, že má v plánu jít s jedním klukem, Michalem Červeným, jak jste mohli vidět v úvodu. A že půjde ještě Zibura a ještě nějaká holka, cestovatelka, že jdu Darienga, že jich je zatím 5, tuším. A já říkám, ty vole, Darienga, to je dobrý, ty vole, to bych šel taky, když to takhle plánujete, že bych se k vám připojil. No, tak jsem řekl, ty vole, já jdu s váma, ještě jsem neměl jasně daný plán, co a jak, ale řekl jsem, hele, jdu s váma, počítejte s tím, nebo jsme se nějak domluvili. A já jsem myslel, že oni se navzájem znají s tím Michalem Červeným, jenže oni se neznali. No a zkrátím to, dopadlo to tak, že Michal Červený chtěl vybrat zálohu, tak jsem mu poslal nějakou zálohu. Druhý kluk mu poslal zálohu, ten Zibura vůbec nešel. Já jsem si říkal, bude prdel, na to, čím Ziburu v lese, ne? Jako poznám ho a tak. Ale to byl jen marketingový trik. No a pak vlastně tak, že jsme nakonec vlastně byli tři. Jo. No a teď vám řeknu celý to gro tady toho příběhu. On začal psát, že jeho slepý brácha se nestrefil na číslo účtu, takže to poslal na nějaký špatný číslo účtu. Takže typická cigánská výmluva, co může vymyslet fakt jenom, nevím. Jo, tak říkám, no, tak ať to pošle banka zpátky a pošle nám to. A on, no nevím, ale brácha je slepej. Následně začal psát, že mu někdo dluží v Americe 1 000 000 a takovýhle věci. No a prostě ne, že by nám napsal, hele, sorry kluci, jsem kokot, nejedu, najděte si za mě náhradu. Protože tam šlo o to, že my jsme museli zaplatit prostě nějakou částku tomu průvodci a bylo úplně jedno, kolik nás pojede třeba do těch 6 lidí. Takže jsme museli vlastně zaplatit 2x víc, než kolik jsme platili. A ne, že by nám napsal, hele, kluci, já na tu seru. On ne, on se všude chlubil, jak přijde Darien Gap, který stejně nepřišel. Prostě cestofilska, totální. A vlastně se nám vůbec neumluvil nic. No a teď on vybíral peníze jakoby pomocí startovače na letenku domů, protože byl vlastně v Jižní Americe jako já. A z Brazílie vybral 1 000 eur. A kámoš mu tam napsal, hele, dlužíš nám ještě prachy, ty zmrde. Jako napsal mu to slušně. A on to smazal samozřejmě, typická cestofilska, smazal to. A napsal mu zprávu, hele, kámo, já nezapomínám, vrátím ti to osobně. No, už se vrátil, je tady, já nevím, přes měsíc určitě a nevrátil mu osobně ani piču. Takže tímhle bych chtěl oficiálně tady říct, že nám dlužíš něco kolem 1 000 dolarů, řekl bys si aspoň něco přes, tak mám to když tak dones. Jo? No takže, tohle to je vlastně celý příběh, my jsme nakonec ten Darien Gap dali, bylo to pro mě to prostě bylo drahý, já nejsem zvyklý platit takovýhle částky, ale jinak aspoň bylo dobrý, že jsme to díky tomu uskutečnili, i když to bylo teda sraní. A vy, co jste to nevěděli, tak já si myslím, že to je celkem dobrý počin, jsem z toho nastříhal 3 videa, všechno jsem to točil tím DJ Osmo Pocket, takže můžete vidět, jak to točí, fakt je to celkem pěkný, a dám to buď dolů do popisku, nebo dozadu na konec videa. Takže jsme to uskutečnili, jo, ale on, víte, jaký byl jeho plán, že se prostě k nám přisede, nakonec nám řekne, hele, kluci, já vám to někdy dám, a samozřejmě vám to nikdy nedá, protože takhle on dělá všechno, jo. Takže on se profiluje tím, že cestuje bez peněz. A machruje s tím ještě, jako já, mně to přijde úplně uhozený. A dostanem se k tomu ještě, protože spousta lidí si třeba taky o mě myslí, že jsem jako cestofilska somrák a třeba trošku jo, ale cestovat jako úplně bez peněz a dělat hovno a ani třeba nepsat nějaký pěkný příspěvky nebo já nevím, točit videa jako já a chlubit se tím jako, že seš borec, že nepotřebuješ peníze a potom somuruješ jeho prostě styl cestování třeba v Argentině, já to moc nesledoval, ale byl prostě měsíc a půl na jednom místě, kde jenom prostě kempil, tak to prostě toho moc neobjevíte, jo. To je můj názor na tohle a prostě mě nasral, protože nemám rád takovýhle lidi. Ať cestují nebo necestují, když jsou to zmrdi, když říká, že cestuje bez peněz a potom vysomruje. Ten Darien Gap stejně nepřišel, když říkal, že to je jeho sen a jak to přejde, ale že si vykotlá klidně loď a přejede to sám, ani hovno. Vysomroval peníze a přejel to na lodi jako každý gringoš. Hlavně, že bude první Slovák v historii. Pak i co další, že hrozně přehání tady ty cestofilsky, hrozně s tím machrujou všude. A skutek utek. My jsme to třeba přešli, jinak napsal z toho Michal pěkný článek do nějakého časopisu, ale jako já taky nemám potřebu nikdo s tím přehánět. Jsem rád, že jsme to uskutečnili, ale kdyby to člověk chtěl prodat, tak z toho bude dělat, jak je to extrémní zážitek, jak říká Kotlár, ale tak no. Takže on to nakonec byl na lodi. A nevím, můžete se podívat na jeho příspěvky, já to dám klidně do popisku jeho stránku. A třeba je to borec, jako podle mě to borec není.
Podle mě to je čurák. No a potom vybral 1000 euro, aby se dostal domů. To je cestování bez peněz jak svině, když vyberete prachy. A já jsem letěl z Brazílie za polovic, co on jako, tak nevím. To je taky zajímavý. Tím já neříkám, já třeba taky někdy udělám nějaký startovač nebo budu mít nějaký sponzor, jenže je něco jiného, když se snažím aspoň stříhat podle mě docela kvalitní videa, snažím se čím dál víc, tak samozřejmě nemám nic proti tomu, když se někdo živí cestováním, třeba by dělal průvodce, nebo já nevím, klidně napíšeš dobrou knížku, jenže tenhle ten dělá úplný, to je prostě cestofilská, jo? A teď se dostaneme obecně, konec s cestofilskou, teď se dostaneme obecně k cestování bez peněz. Protože dá se fakt cestovat s hodně malým budgetem, ale je prostě zmrďárna cestovat úplně bez peněz. Ale co se týče třeba stopování a takhle, prostě my cestovatele, myslím, že spoustu lidí, co na mě čumí, i já mám tolik věcí, že prostě se pak peníze vůbec neřeší. Já nevím, když jedete stopem nebo když vás někdo ubytuje, tak prostě se to neřeší a je spíše dobrý cestovat jako člověk prostě. Když vidíte, že vás ubytuje nějaký chudej člověk černoch, tak samozřejmě mu koupíte pivko, jídlo a on vás třeba ubytuje, jo. Ale nebudete to hned řešit. Jako jsem četl třeba na cestovatelských seznámkách, to je zase druhý extrém, kde bez peněz, vole, nic nevidíš, nic nezažiješ. A když ti někdo jako zastaví, tak on platí ten benzín, a když u někoho chrápeš, tak on jako platil tu postel. A ty lidi přemýšlejí takhle, tak ty jsou jako úplně zase, to je zase jiná etapa. Já vám řeknu nějaký příběh, co se mně stalo v Turecku, prostě třeba ženská. Neuměla anglicky ani piči, vůbec nám rozuměla a furt na nás takhle koukala v maršutce, a přeložila se s nějakým týpkem, jako kde budeme spát, a my říkáme, že nevíme, někde prostě na ulici. A ona, tak pojďte spát ke mně. Tak jsme spali u ní, její syn byl nějaký učitel, uměl trošku anglicky. A ráno tam přinesla prostě lidi a začali se s námi dělat selfie a úplně dala nám jídlo, snídaní, večeři, všechno. A prostě pohoda. Nebo jsme jeli v Moldávi. Vstoupili jsme si mladou dceru s paní a ona úplně, kde budete spát? Parusky to řekla, to zní úplně stejně jak česky. A já, u vás? A ona, u nás? No tak jo. A jen tak z prdele, ale... A spali jsme u ní. Já jsem pak takhle spal na St. Lucia, na Haiti jsem spal. U lidí prostě... Dá se říct zadáčo, ale platil jsem jim jídlo nebo takhle. A nebo stopa, když jste viděl třeba stopa v Chile, když jsem si stopnul toho týpka, co do mě nalil tolik pivka. A v tu dobu jako prachy vůbec neřešíte. A samozřejmě prostě stopování je super, anebo se můžete dostat na spoustu míst. Ale druhá věc je cestovat úplně bez peněz, to je prostě píčovina. Jak nějaký bezdomovec, jako... Nemám nic proti normálním bezdomovcům, ale tohle to je vyloženě prostě... Nemám ho rád prostě, takovýhle styl. Co si o tom myslíte, můžete napsat do komentářů. Jak říkám, nemám ani rád takový ty, co říkají, že bez peněz nic nezažiješ. Já jsem navštívil tolik míst, chrápal jsem v antických městech, nebo za hodně málo peněz můžete zažít hodně, ale nebuďte prostě škrtí a zmrdí. Já jsem si z toho třeba někdy dělal ve starších videách srandu, třeba si pamatuju teď v Azerbajdžánu, že říkám bráchovi. A prostě když tam nechtěl, tak se mi tam musíš nasrat do toho bytu a takhle, jo, ale to byla taková sranda, ale dřív jsme jako jezdili, dá se jezdit hodně low cost, ale říkám, nebuďte cestofilská. No tak takhle jsem to nějak shrnul a nejsem úplně, snad to dává hlavu a patu ten můj názor na to, protože pak jsou přesně lidi, co říkají, že jako všechno musíš platit a všechno je hrozně, a že seš, nevím, to mi zase přijde na druhou stranu. Prostě nejlepší je podle mě cestovat jako normální člověk, chovat se k lidem jako k lidem a pak si najdete ty pravý lidi i na cestách. A vůbec se pak prachy jako řešit nebudou, prostě jeden koupí pivko, další a ne, že budeš na někom parazitovat nebo někdo na tobě. Tak to vidím já. Co si o tom myslíte, můžete napsat do komentářů, ale měl jsem ještě kurva ještě nějakou myšlenku, jo, tady to. Teďkon přesně, jak jsou tady ty lidi plný, teďkon jsou všude lidi. Někde, a třeba tady ten Honza na cestě, on prostě neměl žádnou jako rezervu, vůbec žádnou. Já vám říkám, pokud chcete podniknout cestu, třeba jako jsem podniknul já na půl roku, na rok, tak mějte minimálně prostě 2000 dolarů jako zálohu, protože někde, třeba v Čechách na účtě nebo u kámoši, který vás může založit. A mít na Western Union nebo prostě mít nějaký takovýhle zdroje. Nejlíp na víc místech, protože kdykoliv vás někdo může okrást úplně o všechno, klidně vám ještě rozbít hubu, může se něco posrat, někdo vás může uníst, což vám třeba, to je jenom příklad, ale fakt, jako cestovat úplně bez jakýkoliv rezervy, to může magor. Já jsem třeba magor, ale to je úplná pičovina. To, co je tady Honza, to je jako hloupý Honza mi přijde. Říkám vám, že pokud chcete, můžete, jako nepotřebujete ranec peněz, ale určitě si musíte udělat aspoň zálohu minimálně jako 1000 dolarů, abyste se dostali domů, ale to minimálně budete potřebovat koupit, já nevím. Novou nohu, když vám někdo uřízne. Takže, co si z tohohle vezmeme jako ponaučení? Necestujte bez peněz. Není to dobrý.
Takže se mějte. Ty, jestli na to staníku koukáš, tak nám když tak pošli ty prachy, nebo přines nejlíp v hotovosti, nejlíp v dolarech. Nejlíp v dolarech v hotovosti, my jsme to taky tak nesli tam. 1000 dolců bude v pohodě. A vy ostatní napište do komentářů, co si myslíte o cestování bez peněz nebo s penězma. A jestli máte nějaký cestofilcky, o který byste chtěli trošku jako proklepnout, tak mi napište do komentářů. A tak, příští video bude zase, se bude týkat motivátorů a motivačních lidí. Selháš, obkládáš, vysáváš svý boj, nevěří ti nikdo, každý ví, že jsi toj. Studio smrdí v opicí, feťáctvím, zoufalství, povrchnost teče dírou ze zdí.